jsme v Momehelnici, kde se natáčí s youtuberem Tankistou pořad o čtyřkolkách od firmy ZHT a Polaris. Jsme tady jak dobrovolní hasiči, tak profesionální hasiči a máte se na co těšit. Už si pojedeme jednou a sednu do auta, normálně pak to bude jako ostrá akce a tam už pak ty čtyřkolky budou. Honzo, jak ti je zima? Ty má zima jak blázen! Ty hele, to nedáváme, musíme valit pěšky, takže my když vstoupíme z auta, začneme tahat hadice. Vy zapadnete tady. Tak, právě se nacházíme na Křemačovském traktriálu, kde probíhá nácvik a samozřejmě i natáčení dobrovolných hasičů a firmy ZHT, která poskytla materiál, výbavu do tohoto videa. Jedná se hlavně o čtyřkolky, které tady máme možnost otestovat. Probíhá tady testování samozřejmě průchodnosti terénem, hasili jsme tady i požár a porovnali jsme hlavně mezi sebou cisternovou automobilovou stříkačku se čtyřkolkou. Tímto bych chtěl poděkovat samozřejmě dobrovolným hasičům Pavlov, kteří se připojili do tohoto natáčení a zároveň i firmě ZHT, která poskytla výbavu a čtyřkolky. Bez nich by se to neobešlo a jsem za tuto příležitost hodně rád, takže opravdu děkuju a hasičům děkuji za jejich službu. Míša se nám stará o oheň. Jo, tak ty musí dolů, už jsem se dozvěděl odtud, dobrý. Jo, super. To bude jako tak. Hele, natáčí se mi báječně, tady je skvělý počasí, skvělý lidi. A teď tady motám už druhý Dčko, který... Ještě máš zavodněný docela. Který jsou pro pražáky tak oblíbený. Průchodnost terénem, jak se čtyřkolka poradila s požárem, ale ještě nás čeká jedna soutěž. Kdo dojede dřív, jestli cisterna, anebo čtyřkolka. Uvidíme, jsem zvedavej. Tak jste celkem drželi, všichni děkujeme. Že to bývá, je čtyřkolka všeobecně. Hej, dneska je to hodně dobrý, samozřejmě pár komplikací nastalo, ale to k tomu patří, takže si myslím, že video bude úspěšný a já se pak s tím nějak operu. Hasičský mundur mi sluší, si myslím, co říkáš? Určitě. Takže... Bral bys ho radši než vojenskou uniformu? Jo, jako pohodlně je to stejně, jo, je to sexy oboje, takže tam je to těžký si vybrat, nejideálně oboje. Bčko, Cčko, Dčko. Zkoušeli jsme hasit, zkoušeli jsme jezdit se čtyřkolkou, zkoušeli jsme zrychlení, zkoušeli jsme v čem jsou výhody, zkoušeli jsme modul na hašení a zkoušeli jsme i modul na záchranu osob. Já doufám, že se vám tenhle ten backstage líbil a pro další obsah nás nezapomeňte sledovat.